Dneska máme speciální hosta. Navštívil nás pan starosta Zbyněk Stejskal. Ale moje celoživotní vášeň byla pro kola a pro ježdění na kole. Tak to nezní, že ty začátky vedly přímo na politickou kariéru. Co bylo to rozhodující, že jsi odešel z práce a šel na full time jako podnikat? Já jsem vždycky takovej, jako když něco dělám, takže se to snažím dělat naplno. Zajímá tě komunální politika Havlíčkova Brodu s přesahem do kraje a celostátu? Jsem tady já, Dan Bukáček a Honza Matějka. A jdeme helmou proti zdi. Tak já vás tady zdravím. Jsem tady já, Dan Bukáček. Je tady se mnou již tradičně Honza Matějka a dneska máme speciální hosta. Navštívil nás pan starosta Zbyněk Stejskal. Dobrý den. Dobrý den všem. Tak a co dneska tady spolu budeme dělat? Určitě využijeme toho, že tady máme pana starostu, člověka na svém místě a budeme si povídat jednak o osobním příběhu a druhá určitě i o komunální politice. Rovnou se vás zeptám, hoši, jak se dneska máte? Dneska horký den. Já perfektně, já jsem byl pozdravit Tomáše Součkovýho na softballu, přijel, udělal jim slavnostní nadhoz, tak to bylo velký antre. Česká televize nás zase dostane do podvědomí, takže já jsem spokojený se začátkem dne. Já jsem vám taky výborně, jenom doplním, že Zbyněk je starosta Havlíčkova Brodu, protože možná nás sledují i nějaký diváci Vodináč, tak aby jenom třeba ho neznají, tak aby věděli, že teda je to starosta Brodu. A jinak se mám taky skvělé, teďka léto, spousta akcí bude, takže super. Tak, když jsme u osobního příběhu, tak jak to začalo u vás? Jak začal váš osobní příběh? Teď, že jste teda starosta, to víme. Vidíme vás na sociálních sítích, vidíme vás při vaší práci, ale k tomu musela být dlouhá cesta. Aby jsme to nevzali úplně od nuly, tak co nějaký začátky, co třeba čas na škole, školní léta? No tak školní léta, ty jsem tak spíš trochu proflákal. to bylo takovej, to jsem měl jiný zájmy než školu, takže průměrný student, vlastně jsem se nedostal na začátku ani na střední školu, protože v té době toho socialismu se ten prospěch přece jenom poměrně dost hrotil, aby mohl jít někdo na střední. To dneska, když vidím děti a jejich prospěchy, s tím můžu jít na střední školu, tak to bych exceloval asi, ale tak jsem nešel, šel jsem na učňák, normálně jsem se vyučil elektrotechnikem, ale hnedka paralelně na to jsem navázal na střední průmyslovou školu elektrotechnickou v Hradci Králové a dodělal jsem si vlastně střední školu a to byla asi nejlepší léta, kdy jsem vlastně dělal tu nástavbu, protože jsem nechodil do práce, ale byla to večerní škola. A chodil jsem po brigádách a to bylo takový dobrý, no, takže to mě bavilo celkem a nějak jsem se tím protlouk a pak jsem nastoupil do nějakých tradičních zaměstnání, dělal jsem nějakou automatizaci, protože jsem se specializoval na automatizaci, dělal jsem na pile ve Ždírci, pak jsem dělal poměrně dlouhou dobu ve vodovodech a kanalizacích vlastně elektrotechnika, když jsme měli na starosti vodojemy. Ale moje celoživotní vášeň byla pro kola a pro ježdění na kole a tam jsem se nějak v roce 2000 rozhodl, že zkusím podnikat a v tomhle oboru a začal jsem podnikat. Tak to nezní, že ty začátky vedly přímo na politickou kariéru. Ne, to zní, že tady v té době ještě jako vůbec nebylo jasno. Ne, to určitě ne, jenom jsem měl jako jasno asi v tom smýšlení, protože jsem vždycky zastával ten názor, že ta společnost se může posouvat jenom tak, že ty lidi, kteří v ní jsou, tak jsou aktivní a snaží se sami něco nabízet a něco dělat. Nemůžeme čekat pořád na to, že nám někdo něco dá nebo nás někde zachrání. No a to přišlo pak úplně nějak tak přirozeně. No. Řekl jsem si, že už nechci poslouchat jenom to řečnění v těch hospodách, jak je všechno na nic a vstoupil jsem do strany vlastně, protože to mi přišlo jako takový logický a přirozený, že když chce člověk začít nějakou politiku, takže by měl vstoupit do nějaké politické strany, která je mu nejbližší. A tam jsem začal docházet a nějak jsem se postupně v té straně profiloval. No. Začalo mě to víc a víc zajímat, více člověk stal aktivním. V různých výborech jsem začal působit na začátku při zastupitelstvu jenom, pak jsem se stal vlastně zastupitelem, radním, pak místostarostou a teďka starostou. Takže jsem vlastně měl ten průběh jakoby, a to si myslím, že bych teda jako doporučoval všem těm politikům, aby si tímhle prošli, protože pokud jako najednou z vole se stanete starostou, tak jste extrémně překvapený z toho, jak ten systém funguje a podle mě ty lidi to pak nemůžou úplně 100% zvládat. No. Já ještě Zbyňku se zeptám na to podnikání, když jsem říkal v roce 2000, my máme hodně těch 90kových podnikatelů, že jo? Protože po roce 89 prostě spousta lidí se jako chopilo příležitosti, takže jak jsi prožíval toto období, jestli už třeba se jako přemýšlel o tom podnikání v podstatě v průběhu těch 90.
a jak potom do toho jako praštil, co bylo to rozhodující, že se jako odešel z práce a šel na full time jako podnikat? Já jsem vždycky takovej, jako když něco dělám, takže se to snažím dělat naplno. A ta práce mě bavila, jako ta elektrotechnika, celkově ty věci kolem mě bavily. Tak jsem chodil do té práce a dělal jsem to. Ale pak jsem měl paralelně ten koníček vlastně, tu cyklistiku, kterou jsem dělal hodně intenzivně a vždycky jsem jako toužil jako mít ten obchod s kolama, mít tu opravnu s kolama a začal jsem někdy doma v garáži jenom, ty kola jsem nějak různě překupoval občas, to už jsem začal v těch 90. letech, třeba tak 98, si myslím 96, tady kousek v Sudoměřický jsem to dělal a tam jsem se začal jako nějak o to zajímat, vlastně vůbec jsem naslal první informace, co je to účetnictví, co je to DPH, jsem vůbec netušil, že to z klasicky člověka vůbec nezajímá, když je v zaměstnaneckém poměru. A tam jsem teprve začal zjišťovat, co to je. A dělal jsem vlastně obchod. A nějak to vykrystalizovalo tak, že jsem cítil, jako, že by jsem to mohl zkusit jako na full time a začali jsme tamhle v té fabrice vlastně, jak je pizzerie fabrika, tak tam jsme začali s malým obchůdkem a zkusili jsme to, ale nebylo to úplně tak jako, už jako jednoduchý, protože v tom roce 2000 to ta republika byla v takovým, bych řekl, dalším nějakým zlomu a to nešlo to všechno jako úplně jednoduše, že co si kde kdo otevřel nebo udělal, takže by to najednou fungovalo. A tady to bylo kolik let po škole? Kolik vám bylo let? V roce 2000 mi bylo 25 vlastně a začal jsem už těch třeba 20, no, s tím nějakým způsobem jako kooperovat třeba při zaměstnání. No. A na konci tady toho podnikání, jak jste zmínil, že už vás nebavilo dívat se, co se jako v okolí děje, tak ten vstup do politiky to byl o kolik let později z toho? Tyjo, tak to bylo až o 10 let díl potom. No. To už jsem podnikal, to už jsem měl firmu rozjetou a až v té době jsem nějak už vstupoval vlastně do té politiky. No. A to tě určitě muselo hrozně ovlivnit, že jo? Protože když tam vstupuješ jako podnikatel, tak vidíš úplně jako jiný problémy než třeba ty zaměstnanci. Já samozřejmě taky mám zkušenost s obojím, takže vidím prostě, že teprve, když člověk začne jakoby aspoň trochu podnikat, tak vidí spoustu věcí, kde se s tím státem jako střetává, který ty zaměstnanci prostě nevidějí. Takže ovlivnilo tě to nějak potom i v těch názorech třeba, to, že jsi vlastně měl zkušenosti jak ze zaměstnaneckého poměru, tak potom jako z toho podnikání? Tam je dobrý, když si člověk vlastně projde těma všema fázema, protože jsem byl zaměstnaný, tak jsem věděl, co to obnáší, pak když člověk začne podnikat, tak si uvědomuje, jak ten zaměstnavatel má nějakou povinnost vůči tomu zaměstnanci, takže to je první jakoby takovej nějaký náhled a zlom toho. No a v té politice to je rána do zdi, že jo? To jste úplně jinde prostě, protože jste strašně svázaný zákonama a tím ještě vlastně, jak tady byla ta divoká doba 90. let, tak jsme ty zákony podle mě utáhli úplně na maximum. A vlastně ty politici mají strašně malý pole manévrovatelnosti. Jo. Takže my opravdu jako jsme strašně moc vázaní na ty rozhodnutí těch zastupitelstev, rad města, nesmíte udělat vůbec nic, vlastně bez nějakého souhlasu té většiny, která tady je. To strašně jakoby brzdí tu flexibilitu těch municipalit, a nejenom municipalit, ale asi i států a dalších. No. Teď máme teda někde rok teda 2010, teda vstupuješ do politiky a vstupuješ teda do strany. A jaký tam bylo to rozhodování, jako do které strany vstoupit? Byl jsi už jako dlouhodobě volič třeba ODSky? Jo, já jsem ji volil vlastně od samého začátku, co tady byla. Já nejsem úplně vyhraněný pravičák, to bych asi nemohl o sobě tvrdit. Ale vždycky prostě v rámci i toho podnikání jsem se snažil jako to, co jsem říkal na začátku, že každý by měl nějak něco přinášet té společnosti a každý by se měl hlavně především starat sám o sebe. A ono to není jenom o to, jako starat se o to, abyste měli peníze, ale i o svoje zdraví se musíte starat, o to, jakým způsobem v té společnosti funguje, o děti se starat, o rodinu. Takže to si spousta lidí jako neuvědomuje. Myslí si, že je tady prostě pořád někdo, kdo je někam jako přivede, něco za ně udělá. Jo. I třeba v tom zdraví mě to mrzí nejvíc v té společnosti, protože ty lidi strašně ten systém vlastně vysávají, protože když se podívám na obezitu kolem sebe, když se podívám na různé civilizační choroby, mě je 50, ale když si tady vezmu ty vrstevníky kolem sebe, tak vidím prostě, jak zanedbali vlastně tu tělesnou schránku a tam pak oni nejsou schopní pak třeba tu práci dobře vykonávat už a být jako šťastný třeba i nebo nějak v pohodě v té společnosti. No. Takže pak i zároveň cítíte nějakou odpovědnost se třeba o ně postarat, když jste říkal, ta že pomoc by tady měla jednoznačně být, protože ono na druhou stranu je potřeba si říct, že vlastně
tím, jak ta společnost celosvětová, nebo ta západní společnost, kdybych to měl takhle asi jako určit, tak ta strašně zbohatla. Tím zbohatnutím to právě přinese tyhle jakoby neduhy do té společnosti, protože ono se nám to jako možná se to někomu nezdá, ale je to potřeba si to uvědomit, že čím větší blahobyt, tak tím se začnou objevovat jiný problémy u těch lidí a s těma musíme prostě nějak bojovat. Takže určitě zdravotní pomoc, psychická pomoc, to je teďka taky velkým tématem. Jo, takže to jsou výzvy, které čekají možná o generaci mladší lidi. No. A tohle byl teda váš názor jako předtím, při tom vstupu a teďka zále se trvává, nebo změnilo se něco? To jsem asi takhle úplně nevnímal při tom vstupu do politiky, tam jsem spíš chtěl jako dělat ty věci správně. No, co tam byl cíl, nějaký vize? Pro mě jsou vždycky takový ty důležité věci, aby ty města byly jako hezký, protože jsem vždycky obdivoval, jsem vycestoval v těch 90kách poprvé do toho Rakouska, že jo, což bylo nejbližší, a tam jsem byl úplně jako z toho úplně u vytržení, jak to mají nádherný, čistý, ta infrastruktura, jak funguje. A to byl ten motiv tam jít jako posouvat to město, aby bylo čistý, aby to bylo, aby se nám to dařilo vlastně budovat ty věci. Takže spíš takový jako názor toho, že by se měla ta infrastruktura nějak zlepšovat. A teď tam něco přibylo? Nějaká vrstva na tom? No, teď se na to člověk dívá taky víc jako z nadhledu, protože těch věcí tady je mnohem víc, samozřejmě, než jenom silnice a já nevím, a nějaký budovy a podobně. Takže musíte to vnímat i ve vztahu k tomu, že vlastně jsem ani netušil, když jsem vstupoval do politiky, že město se stará o základní školy. Já jsem to člověk jako nevnímá tyhle ty věci. Takže tam máme velkou výzvu k tomu, abychom nějak posunuli vlastně celkově to základní školství, protože každý to město si za něj zodpovídá. Obrovským problémem teďka třeba za posledních 10 let se stává to, že ta generace stárne a je naší povinností se starat o ty seniory, protože těch nám bude přibývat, dětí nám ubývá, seniorů nám přibývá. To jsou jednoznační čísla a to je obrovská výzva. Ta společnost právě bohatá se strašně rozvrátila v tom, že ty děti se nestarají o ty rodiče. To vnímám jako obrovský dluh té společnosti. Neříkám, že všichni, to nechci tady někomu křivdit, ale je to tak, že prostě ty děcka většinou z toho hnízda odplujou, někdy třeba i daleko, nemají tu možnost se starat o ty rodiče. Nejsou už ty generace, kdy bydlejí ty rodiče s dětma pohromadě, protože to přirozeně fungovalo. No ale tak nějak musíme fungovat, musíme se nějak o ty seniory postarat, protože ty lidi, když se jdete dneska podívat do domova pro seniory, tak to jsou v podstatě už to nejsou takový vitální staříci a babičky, kteří jdou někam na nákup a udělají si pohodu. To už jsou spíš lidi na hraně nějakých LDNek, tam hodně málo pohybliví, takže to je obrovská výzva. Jasně, a ta demografie hovoří jasně, těch lidí bude čím dál víc a bude to velká výzva jako před naší společností se o tyhle lidi postarat o všechny. No. Jako čeká nás v tomhletom hodně práce, si myslím, jako Českou republiku. Já zkusím ještě trošku po tom tvým jako politickém příběhu. Řekni nám třeba, čemu se zvěnoval, když začal s těma výborama, když začal jako zastupitel, potom radní. Co byly takový tvoje projekty, protože jako starosta se musíš věnovat čemu, tak to je jasný, ale když jsi třeba jenom radní nebo zastupitel, tak si můžeš jako vybírat trošku tu agendu. Tak do čeho jsi třeba promlouval dřív v těch důležitých věcech, které se tady v Brodě odehrály, než se stal třeba místostarostou? Já jsem vlastně vstupoval do výboru pro životní prostředí. Mně vždycky byla příroda blízká a myslím si, že to je taky obrovský jakoby dluh té společnosti vůči přírodě. Nejsem fanatický odpírač všeho, to určitě ne, ale prostě ta příroda je alfa omega bytí, jo. Takže to mi bylo vždycky hodně blízký a vlastně potom mě vždycky zajímaly ty věci i ve vztahu, když teda něco budujeme, tak aby jsme se snažili co nejméně ovlivnit tu přírodu, aby to mělo nějakou vyváženost vlastně. A když jsem se stal potom místostarostou, tak jsem měl na starost technické služby vlastně a majetek. A ty technické služby, tak tam ta příležitost byla jasná v těch odpadech, který jsem tady začal nějakým způsobem poměrně razantně měnit. Lidé to vnímají už možná posledních třeba 6 let, že v tom jako postupujeme jako město velmi progresivně, bych řekl. Byť se to někdy nesetkává jako moc s popularitou a spousta lidí si myslí, že to má být všechno zadarmo a nemá se to moc řešit a hlavně, ať nám to vyvážejí co nejčastěji, tak jako město jdeme spíš tou cestou toho, abychom ty lidi skutečně systematicky nutili k tomu, aby víc a víc třídili, protože z vlastní zkušenosti vím, že vytřídit odpad je to nejjednodušší, akorát je to trošku nekomfortní možná pro někoho, ale když třídíte, tak 4členná domácnost nemá šanci udělat ani
popelnici za 14 dní 120. 120, to říkám, to dneska mají standardně lidi 240 popelnice. Tohle musím potvrdit, že vždycky, když se na radě probírá cokoliv s odpadama, tak vidím, že pořád tě to jako zajímá ještě víc než některé jiné věci a že opravdu, když už nejseš gesční pro technické služby, tak opravdu to v tobě zůstává. Tohleto téma jako hluboko a hodně se snažíš to řešit. Možná vysvětli lidem, protože teďka v Havlíčkové Brodě je to docela velký téma. Máme tady nový systém vlastně toho, jak funguje tady nakládání s odpadama, máme tady 14denní svoz komunálního odpadu, tak kde třeba vidíš ty největší kontroverze, co slyšíš od občanů, jako, že se jim nelíbí a kdyby se na to měl nějak jako oponovat, proč jsme se tak rozhodli, protože já ty důvody samozřejmě znám, ale třeba říct našim posluchačům. Je potřeba říct, jak to začalo. Tady šlo o to, že vlastně ten smysl, protože se každý má starat sám o sebe a má být nějak odpovědný, tak to ve mně vždycky vyvolávalo to, že odpad se v podstatě někam dá, bez ohledu na to, kdo ho kolik vyprodukuje a někdo ho, respektive ta municipalita ho zadarmo zlikviduje. Já jsem říkal, to je přece takhle nemůže fungovat v té společnosti, že každý odpad, který kdo vytvoří, tak je to jeho odpad a on si musí zodpovídat za to, jak ho zlikviduje. A ne, že ty města nesou tu odpovědnost za tu likvidaci. Ty mají být jenom nástrojem k tomu, aby ten člověk tu možnost měl, ale musí si uvědomit, že čím víc ho vyprodukuje toho odpadu netříděného, takže se ho musí taky zaplatit. Takže ty první kroky vedly k tomu, že jsme se odhodlali k odčipování popelnic, protože tady byly popelnice bez jakékoliv evidence. Tady prostě kdo vystrčil jakoukoliv popelnici na ulici, tak se mu svezla a bez ohledu na to, jestli třídil, netřídil, bylo to jedno. Je pravda, že mý předchůdci, kteří tady v tom působili, zejména Beno Trávníček z odboru, tak ten tady zavedl obrovské množství těch kontejnerových stání na ten tříděný odpad. To jsme byli skoro raditní město, kdy jsme jich měli nejvíc, ale oni zase působí velmi jakoby vizuální smog, bývá kolem toho často nepořádek, protože ty lidi jsou leckdy neukázněný. Takže to bylo jako druhá věc, která tam jakoby vadila a já jsem měl prostě tu touhu ty lidi jim jako je přesvědčit, že když si vyprodukují málo odpadu, málo zaplatěj, když vyprodukují hodně odpadu, tak si ho zaplatěj, prostě víc. A to vedlo až k tomu, že vlastně nejdřív jsme ty popelnice označili, což byl takový předstupeň. Pak jsme zavedli takzvané door-to-door, které už se v některých městech standardně úspěšně dělalo. To znamená, že lidi můžou ve většině těch domácností třídit přímo z domu, plast a papír jim zdarma svážíme. Snažíme se to implementovat i do těch bytových domů. Takže prostě mají před barákem žlutou popelnici nebo se žlutým víkem na plasty, mají před barákem modrou popelnici na papír a pak tam mají tu klasickou komunální. Směsnou, přesně tak. Ta žlutá a modrá se sváží teda úplně zdarma pro občany Brodu, je to jednou za měsíc a samozřejmě ten komunální odpad platí, ale je to jednou za 14 dní. Jo. A samozřejmě jsme to potřebovali s někým konzultovat, protože tomu zase taky jako nerozumíme úplně. A první, co nám ty poradenské společnosti napříč v republice, který se v tom oboru pohybují, říkali, musíte zavést 14denní svoz, což bylo asi největší kámen úrazu, protože ty lidi začali jako být hrozně jako nespokojení s tím, že to bude smrdět a že jim to nestačí. Ale to je právě ten moment toho, kdy je donutíte víc třídit, protože jim ta popelnice skutečně nebude stačit. To já teda žiju si v nějaký sociální bublině, kde tady to mělo jako velký úspěch. No, jo, tady ta myšlenka, že máš před barákem 3 nějaký koše, který musí jednou za 14 dní vyvezení, tak jako u mý nějaký skupiny, tak to byl jako dobrý krok. Jste mladý už. A ještě nevím třeba, jak to, ale třeba to mají lidi na sídlištích nebo podobně, jestli to tam funguje tak dobře jako u jako rodinných domků, ale u nás tady jako je spokojenost. Ty sídliště jsou samozřejmě nejvíc jako problematický v tomhletom směru. Jednak ta anonymita tam nahrává vlastně tomu, že ty lidi s tím odpadem nakládají tak, jak nakládají, ale i těm bytovým domům nabízíme tu možnost, že si můžou ten kontejner na ten plast a na ten papír taky vzít, třeba velký, to znamená třeba tu 1100. Takže hodně bytových domů k tomu přistoupilo, že si neobjednali už teďka velké černé popelnice jenom, ale objednali si k tomu i modrý a žlutý kontejner a tím pádem samozřejmě část toho odpadu odklonějí a nepotřebují tolik kontejnerů. No ale vlastně my jsme to nejdřív zahájili tak, že vlastně jsme nechali ty lidi zatím s tím komunálním odpadem nakládat, jak uznají za vhodný, rozdali jsme jim nejdřív ty popelnice na ten třídní odpad. A až potom jsme vlastně přešli na změnu té vyhlášky, kde se přešlo na to, že z té kapitační platby, což byla ta paušální, jakoby, se přešlo na tu objemovou, to znamená, že si každý zaplatí nějaký objem a ten se mu pak jednou za 14 dní vyváží. Každý v té chvíli napadne, že se to bude vážit, ty popelnice, ale to v Havlíčkové Brodě kvůli hornatýmu terénu, kopcovitému nebylo možný.
takže prostě jsme zvolili ten systém, že se jde teda podle objemu té nádoby, že to vlastně určuje to je to tak, no. Ta technologie není úplně dokonalá na to vážení a ty kukabusy, když jsou v kopci, tak to strašně zkresluje a báli jsme se vlastně těch rozporů potom, protože by tam skutečně nemuselo docházet k nějakému spravedlivému jako měření. A ta objemová platba je vyzkoušená i ve velkých městech, třeba Plzeň, některé místní části Prahy jedou v objemových platbách, takže to bylo to hodně obcí už, které tím prošly, takže my jsme nebyli úplně novátory v tom. A je teda vidět, že tady to je opravdu vaše agenda, že, no, že, není, že ale to baví mě to. Je věc, která vás baví, o kterou máte zájem. Teď teda zpátky k příběhu, byli jsme v roce 2010, už jsme teďka zase o kousek dál, tam už by někde se mohl objevit Honza, kdy vlastně vy dva jste na sebe narazili, když jste se vzali v povědomí. Podle mě už by to období já jsem na Honzu nenarazil, ale na jeho maminku jsem narazil. Aha. Jeho maminka byla úspěšná politička za ODS, vlastně už v 90. letech byla dokonce radní v oblasti školství na kraji Vysočina, byla dlouholetou zastupitelkou a takže rodinu Matějku já už jsem vnímal už od samého začátku. Teď jsem se pol kafem klasicky. Můžu použít ten tvůj úžasný polštářek na očištění. No, nebyl úplně takhle myšlený, ale je to jedno z mnoha využití. Takže Honzu jsem vnímal spíš jako děcko, že jo, její, takže jsem o něm věděl, že tady je. Trošku mě teda naštvalo, že šlo do topky, ale... A Honza v obráceně? Honza, kdy jsi začal vnímat? Když se stal místostarostou, tak jsem se zajímal asi víc než průměrný teenager a než průměrný, řeknu, i student vysoké školy o komunální politiku, krajskou politiku, takže jsem znal jsem všechny místostarosty Havlíčkova Brodu, což jsme tady minule zkoušeli na tobě, jestli budeš znát a skoro se to taky povedlo. Takže jsem znal Zbyňka jako jednoho z místostarostů a viděl jsem, že je to takovej ten jakoby mladý, progresivnější místostarosta. Tak na mě působil, protože starostou, vlastně když ty jsi byl místostarosta, tak starostou už byl Honza Tecl. To znamená, ten tam představoval takovou tu, v mých očích, takových těch zvenku, takovou tu stabilitu, takového jako rozvážný rozhodování. Vždycky, když řekne nějaký názor, tak si to dlouho promyslí. Nakonec on to vždycky umí říct tak jako zaobaleně, když to ty jsi byl takový jako větší střelec, který jako řekl to, co si myslí jako spíš, a tak jsem tě asi vnímal. No. To byly takový moje první dojmy z tebe. To tak bylo, no. No a co nějaká první pracovní zkušenost? Tady to bylo, když jste na sebe narazili, ale kdy... No, když se on stal zastupitelem, no. Zastupitelstvu? No tak tady ta první pracovní zkušenost moje byla poměrně jako výrazná, protože my jsme v těch komunálních volbách jako topka v těch posledních v roce 2022 uspěli tak nějak stejně jako vždycky, dostali jsme 2 mandáty a teďka bylo velký rozhodování, jestli vstoupit tady do koalice městský nebo nestoupit a byly tam velký různý vyjednávání, takže tam už vlastně docházelo k různým jako těm koaličním jednáním, takže to bylo jako samozřejmě docela ostrý ten začátek a nakonec to dopadlo tak, že jsem se teda stal radním města, což bylo poměrně překvapující pro mě, ale velká škola a tam už jsem potom samozřejmě Zbyňka poznával dál a postupně jsem zjistil, že ve spoustě věcech, skoro ve všech máme stejný názor, velmi podobný a těch hlasování, kde my jsme na radě hlasovali jinak, jako zatím moc nebylo. A rozhodně to není tak, že bych jako nějak ty jeho názory kopíroval, ale prostě tak nějak většinou se asi shodneme. No, tam si myslím, že máme velký průsečík s Honzou. Takže to, že ODSka topka, není to nějaká překážka na komunální úrovni? Na komunále je to úplně mimo ty strany. To je vůbec není žádná, to není předmětem nějakých diskuzí. To je, tam prostě někdo z té strany prostě kandiduje za nějakou stranu, ale tam je rozhodující ten názor. Prostě ty věci jsou tak, jak bych řekl, tak jasný v té komunální politice, že tam není jako přemýšlet o tom, jestli jste víc vlevo, nebo víc vpravo, nebo víc ve středu. My jsme se tady minule zkoušeli s Danem trošku jako koukat na komunální politiku z toho ideového pohledu levice, pravice, abych se k tomu pak chtěl dostat, jenom k nějakým takovým... To by mě zajímalo, co jste mysleli teda. To se tě pak zeptám určitě, ale jenom bych tohle doplnil, že opravdu je to o těch lidech, jako... Ono to je vždycky o lidech, ono to je o těch lidech totiž i v té celostátní politice. Asi jo, no. Já když se podívám na některý lidi z jiných stran, tak často mi jsou třeba i jako sympatičtější než některý zase jiný z mojí strany, ale prostě tak to je, člověk se přihlásí k nějakým těm ideologiím, který stojí za tou stranou, za tím si stojím, ale to, že to potom je o těch konkrétních lidech, prostě je pravda a to, že to tak funguje na radě nebo na zastupitelstvu,
tak opravdu my nehlasujeme podle toho, z jaký strany, nemáme žádný domluvy, že dneska Topka hlasuje takhle a ODS hlasuje takhle, spíše to opravdu, že každý už víme, jaký máme tak názory a podle toho většinou se to jak na té radě, kde nás je jenom 7, tak i potom na tom zastupitelstvu, jo, což tady cedím, asi to není úplně ve všech městech, ale v Brodě to tak je, že často i ty opoziční zastupitelé prostě nehlasují jenom protože jsou v opozici opačně, ale hlasují prostě tak, jak si to myslí a to se mi líbí. To jsem chtěl říct právě, no. Tam problém u té celostátní politiky je ten, že ta opozice potřebuje nějak exhibovat a teďka vůbec nechci říkat, že to je teďka současná opozice. Ona vlastně, když bychom byli v opozici my, tak to bude podobný. Tam se ta opozice nějak musí profilovat, aby byla vidět, že jo? A takže neustále jdou do nějakého střetu. V té komunální politice to tak teda nevnímám a tam ty lidi jdou názorově do střetu. A to se mi líbí. Tam já jsem jako hrozně rád za to, když se pohádáme o to, jestli se má opravovat tato ulice nebo tato ulice přednostně, nebo stavět, já nevím, nějaký sportoviště, než když a priori všechno odmítáte, jenom protože to navrhl někdo z jiné strany. To takhle nemůže ten komunál fungovat, to bychom se nikam nedostali. Ne, to úplně jak říkáš, a tam pak nějaký pravo, levo prostě ne, člověk jako těžce nemůže najít. My jsme právě tady v našem minulém povídání přišli na to, že těžko to v tom hledat. Jo? Že nějaká osa pravo, levo, tak to je jako za nás nějaká ekonomická záležitost. Město peníze v podstatě jako dostane, nebo neřeší, jak moc jich nemá takový vliv na to, jak moc jich dostane, je něco přiděleno, takže těžko to tam. A ono jako se tam jako snažíte to, někdy si mám pocit, že na té komunální politice se stanete hodně levicovými, protože děláme spoustu ústupků, které by se ve standardní pravici jako nestaly nikdy, jo? Protože spoustu těch peněz skutečně opravdu utrácíme, ať už třeba do spolku, nějaký pomoci a snažíme se těm lidem ten život ulehčovat jakoby finančně vlastně, anebo i v rámci těch rozpočtů. Není to jako, že bychom někomu rozdávali peníze, ale... A není to, Zbyňku, tím, že těch peněz prostě to město má opravdu hodně? Že prostě to rozpočtové určení daní je poměrně jako vstřícný? Já vím, že jako starosta je pro tebe těžký tohleto jako přiznat, ale... To ode mě nemůžeš chtít, abych řekl tohle. Já si myslím, že jich nemáme dost, ale zase si uvědomím, teďka, když jsme rozdělili teďka spoustu těch projektů, který předpřipravujeme, tak jenom když je sečtem, tak jsou to v řádech třeba 4 miliardy skoro. Jo. To prostě jako, to se nasčítá. Když vezmete bazén, 600 milionů korun, bazén dosluhuje, musí se postavit nový. Jinak rozpočet teda je zhruba miliarda teďka. Příjem. A z toho na mandatorní výdaje odteče zhruba kolem 650 milionů. To znamená, to jsou peníze, které musí jít na technické služby, na mzdy, na spoustu věcí, na základní školy, na provoz základních škol, na všechny provozy budov a podobně. Jo. Takže 650 milionů si škrtněte, zůstane vám 350 milionů. Takže když postavíte bazén za 600 milionů, tak byste teoreticky 2 rozpočty neudělali vůbec nic v tom Brodě. Jenom byste prostě postavili ten bazén. Jo. A teďka tady máme spoustu sportovišť. Je potřeba si uvědomit, že ty města jsme převzali v infrastrukturním docela jakoby nekomfortu, protože v té době toho socialismu se to nějak budovalo, ale to dosluhuje všechno. To je prostě 30 let po revoluci a ty majetky se hroutějí, že jo, komunikace. Podívejte se na starý Žižkov, ten pomalu nemá silnice jako mezi těma starýma barákama, jo. A každá ta silnička stojí strašný peníze, takže nemáme peníze hodně, nemáme. Jako není to legrace řídit miliardový rozpočet, to jako je opravdu jako složitý. Ale já vždycky u tohle to mám rád srovnání, že když si představíte, že byste měli třeba buď rodinný rozpočet, anebo firemní rozpočet, tak vy se musíte starat o příjmy a musíte se starat o výdaje. A mně to trošku přijde u toho města, že my v podstatě 99,9% času trávíme jakoby řešením těch výdajů. Jo? Když si to představíte na rodině, tak jako kdybyste se soustředili jenom na to, co utratíte, co si koupíte. To samé ve firmě, jako když byste přemýšleli jenom, za co utratíte ty peníze, které vám nějak přijdou. Jo? Tak v tom je to jako asi úplně jiný, než to řízení těch rozpočtů rodinných a firemních, že vlastně my řešíme jenom výdaje a to, jak je utratit smysluplně, aby ty lidi z toho měli nějaký užitek. No. To jsi přesně popsal, no. To je ten první jako ta rána, když přijdete z toho podnikatelského sektoru, kde podnikáte a vlastně vy vůbec neřešíte, kde vám ty peníze přitečou. Oni nějaký přitečou. Víte zhruba jaký. Docela s přesností se to dá spočítat na nějakých 98%. Už v půlce roku víme, jaká bude predikce příjmu na příští rok, protože ty odhady se nějak výrazně nelišejí od sebe. To by musela nastat nějaká totální krize, jako aby to někam se vyhouplo. Ale my jako město nepodnikáme, my jako nemáme moc možností vydělávat peníze na něčem. Jo? Dobře, někdy nějaký nájmy, občas se něco podaří jako někde dobře pronajmout, ale to je tak asi všechno, kde my můžeme získat peníze.
když si vezmete bytový fond, máme 750 bytů, ale zase fungujete jako právě jako nějaký sociální protipol, tak ty nájmy nemůžete extrémně zvedat zase do nějaký úplně super komerční sféry. Máte hodně třeba i těch sociálních bytů. Je to prostě daň za to, že jsme bohatá společnost, tak se musíme postarat i o ty, co třeba nemají takovou možnost třeba vydělat tolik peněz, takže tam je to strašně těžký. Když to možná převedu trošku do humoru, tak je to vlastně podobný jako někteří naši posluchači, když chodí třeba na střední školu nebo na vysokou školu, dostávají kapesný, takový garantovaný příjem, který v podstatě tak nějak vědí, že ho dostanou, k tomu si můžou občas nějakou brigádu, což třeba není tak podstatný, to my taky máme nějaký, že doplňkovou činnost, vedlejší příjmy, třeba máme nějaký příjmy, že z koupaliště a máme třeba možnost nastavit daň z nemovitosti a nějaký jako drobný možnosti, jak pracovat s tou příjmovou stránkou tam jsou, ale nejsou moc velký. A pak už jenom ty studenti vlastně řeší, jak utratit to kapesný, tak aby ten jejich život byl co nejkvalitnější. Tak v tom městě je to podobný, akorát se teda nejedná o život jednoho člověka, ale jedná se o 25 000 lidí a to, aby tady měli příjemný prostředí. No. To jsou příklady třeba městská hromadná doprava. Tak na jednu stranu vlastně chceme, aby lidi jezdili městskou hromadnou dopravu, protože to je efektivnější, aby se tolik nezaplavilo město autama. Na druhou stranu na tu městskou hromadnou dopravu doplácíme třeba kolem 20 milionů ročně. Tak kdybychom to měli skutečně promítnout právě do toho pravicového hlediska, tak by vlastně ten, kdo jede městskou hromadnou dopravu, tak by si měl kompletně zaplatit. Takže bychom museli od těch lidí vybrat o 20 milionů víc. Což je na počet cestujících zdražení toho cestovního třeba na trojnásobek. Jako jo. Takže a pak oni by nám zase ubyli, protože by jich spousta radši šla pěšky, protože Brod není tak velký, takže tím pádem vlastně tu funkcionalitu té městské hromadné dopravy trošku jako ztratíte. Nakonec to pak přenesete vlastně na tu nejslabší skupinu, to budou ty seniori, kteří to nejvíc používají. Takže tam jste vlastně v tom rozhodnutí, jestli tu městskou hromadnou dopravu vlastně jako dotovat. Tak ano, dotujeme ji. Bazén, kdybychom měli platit vstupenku podle toho, kolik stojí hodina bazénu jako takovýho, tak to by nebylo za 50 Kč, nebo teď ani přesně nevím, myslím, že 50 Kč platíme za hodinu, ale to bychom platili třeba 350 Kč za hodinu, aby jsme vůbec zaplatili provoz toho bazénu. A takhle můžu pokračovat. Ale to je právě to, že žijeme v nějaké komunitě, stojíme o to, aby ta společnost nějak tady jako koexistovala nějak rozumně, tak tam musíme dělat tyhle ústupky. No a o tom to právě je. To je to, co všechno má být placený z veřejných peněz a nemá. Že jo? To je právě ta myšlenka, kterou jsme tady rozváděli i minule, že ten bazén, peníze na to nějakým způsobem třeba prostě budou, může se to zrealizovat, ale je to něco navíc. Jo? Je to něco, co kdyby vlastně nebylo, tak to město by pořád fungovalo. Ten bazén by třeba mohl postavit v nějakým jinak nastaveném světě soukromý investor, ale není to standard. Prostě bazény jsou v České republice výdělečný jenom třeba ty úplně největší, ve 2 největších městech, u Brna, u Prahy, to znamená, je standardní, že prostě všechny obce ty bazény stavějí je ztrátově a stavějí jako službu pro ty lidi. Takže to je takový nastavení, který tady jako máme, je to i v jiných městech a tím pádem je to rozumný, že i občané Havlíčkova Brodu si takový bazén zaslouží. No, ale šlo by to i bez něj, že jo? Šlo by to bez něj. Prostě ty děti by se učily plavat možná v cihláři. Tak prostě je. To jako já si pamatuju dobu, kdy jsme ještě bazén neměli, jako jo, nebo relativně ten se otvíral nějak, když jsem byl hodně malej, jo, takže nebo malej, ne malej, ale to už mi bylo 15, že jo, takže ono se bez toho dá žít, ale dneska jsme si vlastně na tyhle ty výdobytky tak strašně moc zvykli, že jakýkoliv odepření tohohle statku znamená jako tu nevoli těch voličů, že vlastně ty představitelé toho města to dělají špatně přece. Tam těch jsme tady měli bazén a měli jsme tohleto a támhleto a nikdo jako nepřemýšlí, kde se na to vezmou peníze. Chlapi, líbí se mi, jak tady spolu diskutujete, jak si povídáte. Odpovídá to úplně tomu, co jste říkali před natáčením, že máte shodu takovou 90%, takže velká shoda, ale občas ještě máte třeba místa k diskuzi vodný, tak to je bezva. A taky, že jste politici za slovo zatý, že jsme přešli z nějakého příběhu už na politický témata, je vidět, že vás to baví, že jste toho úplně plný. Mě by ještě zajímalo to, na co se nás jako i ptali lidi a na nějakou tu vaší spolupráci. Mohli bychom si spolu dát takovou aktivitu, takovou minihru, kterou jsem připravil, a to, že byste tomu druhému něco mohli vzkázat, nějak toho druhého ohodnotit, něco o něm říct. A pak už můžeme se vrátit a opravdu přejít jako na tu politiku města, na nějaký další konkrétní témata. Pojďte do toho, zkusíme?
Určitě, jdeme na to. Chlapi, vy spolu spolupracujete, zjistili jsme, jak jste k sobě jako přišli, jak jste na sebe narazili. A mě by teď zajímalo, jaká si myslíte, že je silná politická stránka toho druhého, jestli byste dokázali v pár větách komentovat silnou stránku. Kdo začíná? A nebojte se, nebudou to jenom takhle lichotky, budou tam proložený i jiný témata. Budeme se hejtovat. Ale dáme metodu sandwich, začneme pozitivním. Tak já začnu teda, jo. Já si myslím, že silnou stránkou Zbyňka určitě je to, že se pohybuje mezi lidma v Brodě a že jich spoustu zná. A že opravdu, když narazíme na nějaký problémy, tak on si zatím dokáže představit ty konkrétní obličeje, konkrétní příběhy těch lidí a tím pádem se to umístí do jasného kontextu a může se to potom vyhodnotit jako spravedlivě. Ta situace, když spravedlivost 100% neexistuje. Že to si myslím, že je první silná stránka. Pak si myslím, že druhá silná stránka jeho je právě ta bezprostřednost, že opravdu jde rovnou k věci a ty věci jako nemá tendenci okecávat, což si myslím, že vede k velké efektivitě a toho si jako cením. Já si u Honzy hodně cením jeho vzdělání a erudovanosti v oblasti toho stavebnictví, protože ať chceme nebo nechceme, tak to město se hodně moc zabývá infrastrukturníma stavbama a Honza k tomu do toho vnáší ten pohled skutečně toho pragmatika, člověka, který tomu rozumí. Já si třeba pamatuju nedávno ten příběh toho, když jsme řešili v Kobzince, jestli dáme doprostřed kosky, nebo jestli tam zůstane vyprojektovaný asfalt, kde nám všichni inženýři tvrdili, ne, norma je jasná, tam je příliš velký úhel sklonu. A pak nakonec Honza přišel s tím, že jsou určitý výjimky, kde se to může porušit. Samozřejmě se prokázalo, že ano. A dneska ta ulice vypadá mnohem líp a samozřejmě to nijak jako nic neohrozilo v rámci té stavby. Takže tam je pro mě obrovskou pomocí při těch rozhodováních právě, jestli do toho třeba jít nebo nejít. Je velmi šikovnej na jakékoliv početní operace, takže dokáže ty věci poměrně briskně vyčíslit v rámci nějakého kontextu vlastně, kdy to nepřepočítáme jenom na peníze, ale na objemy, na to, jestli se to opravdu jako efektivně vyplatí, nevyplatí. Takže to tam vidím obrovský přínos pro to město Honzovi. Já jsem strašně rád, že takový člověk do politiky vstoupil, takže v tomhle směru si myslím, že je úplně jakoby nenahraditelný v rámci té rady. Tak silné stránky jste našli. Jsem zvědavý, jestli budete stejně obsáhlí teďka při druhé otázce. Jasně. A jedem sandwich, takže teďka budeme někde uprostřed. Jaká je nějaká případná, třeba slabá stránka, ale kdybyste nechtěli být tak přísný, tak co byste třeba poradili nebo doporučili v rámci toho politického světa tomu druhému? A tohle už nebude případně tak příjemný, může to být klidně dvojslovný, jestli vůbec takováhle nějaká věc jako bude. Tak já určitě nechci Zbyňkovi jako nic doporučovat nebo radit, od toho tady určitě jako nejsem a necítím se na to, ale já si myslím, že to vlastně vychází z toho osobnostního profilu, jo? Tím, že v podstatě ty věci říká tak, jak si je myslí často, tak potom někteří jako jedinci, kteří si třeba berou věci osobně, tak prostě můžou mít z toho jednání pocit, který třeba neodpovídá úplně tomu, jak to bylo myšlený. Jo. Takže tohle jakoby, ale to Zbyněk určitě ví, jako, že to takhle je. A ono otázka, jestli to vlastně vadí nebo nevadí, protože jsou to pocity jenom lidí, ale vlastně na pocitech často záleží. No. Takže tak asi za mě. To asi můžu podepsat, s tím mám problém samozřejmě, protože ta upřímnost někdy bolí, anebo ta emotivnost, protože někdy prostě vybouchnu dost často a nedokážu to skorigovat. I když za poslední roky už jsem se to trochu víc naučil, dalo mi to dost práce, takže to podtrhuji, Honza to vystil správně. U Honzy, co se týče, teďka jestli se mám bavit jako o té politice, jako konkrétně o té práci na té radě, tak tam je vidět, že ještě v podstatě jako přišel jakoby do té politiky takovej neotrkanej vlastně z toho systému. A tam je to strašně moc o tom, jak dokážete vyjednávat s těmi a nejenom kolečními, ale i nekolečními partnery. A Honza je někdy právě takový bezprostřední taky, velmi upřímnej, sice ne třeba tak emotivní jako já, ale ty lidi to pak nedokážou úplně jako vstřebat. Jo? A myslej si, a taky ho trošku diskvalifikuje to, že je mladý a samozřejmě, když se podíváte na tu skladbu zastupitelstva, tak jsou všichni třeba skoro o generaci starší a oni jako ho berou jako furt takový ucho,
a ten nám přece nebude říkat, jak to má být, ale přitom ty věci jako říká velmi, velmi srozumitelně a jasně, já bych je vždycky odepsal, ale cítím, že to pak jako může drhnout, protože vy musíte s těma lidma hlavně umět vyjít, protože vždycky, když něco potřebujete prohlasovat, tak potřebujete 13 hlasů. Ne mít pravdu. Když máte pravdu, tak to je sice hezký, ale když vám proto nezvedne ruku 13 hlasů, tak můžete mít pravdu, kolik chcete, ale nic neprosadíte. Jo. Takže tam si myslím, že ale to se naučí, protože to je, jak ty množství těch jednání přibývají samozřejmě a on ještě je neuvolněný, takže on se spoustí těch věcí neúčastní. To je logický, protože máte svou práci a docházíte na to město jenom jako koníčka to máte, že jo? Takže, ale to se s tou politikou jako změní potom, no, protože pak musíte umět mluvit se 70letou babičkou a trpělivě vysvětlovat, že fakt tam ta lavička nejde postavit, protože tam třeba vede vedení v zemi a nezakopete ji tam a ona to nechápe furt, protože přece to je tak jednoduchý postavit lavičku tady na tom místě zrovna, kde ji chci a to nemůžete jí říct, ne, to prostě nejde a už se s ní jako nebavit. Tam musíte jako fakt být k těm lidem empatický. No. Chlap, já vám děkuju. Teď bylo těžké okénko a šli jste do toho. Upřímnost je potřeba, lidi to zajímá. A přemýšlel jsem, jestli někoho z vás nenapadne uhnout z otázky tím, že doporučuji vstoupit do topky či do ODSky, ale tímhle jste se nevydali. Takže dobrá práce. Tady to je konec našeho prvního povídání. Já už se těším, až započneme to další. A děkuju, že nás sledujete.